Mám pro vás dobrou zprávu. Před chvílí se rozhodlo, že SPD bude součástí krajské vládní koalice již ve čtvrtém kraji v České republice. A bude to Královéhradecký kraj. Dosud se již rozhodlo, že budeme součástí vládnoucí koalice na Vysočině, v Olomouckém kraji a také v Moravskoslezském kraji. A já jsem rád, že budeme moct zlepšovat konkrétně životy lidí v těchto čtyřech krajích. A samozřejmě naším příštím cílem je úspěch ve volbách do poslanecké sněmovny a vyměnit Fialovu vládu. SPD chce být součástí té příští vlády, abychom mohli konkrétně zlepšovat životy všech občanů České republiky po celé České republice. Takže to, že SPD bude spoluvládnout téměř nebo prakticky ve třetině krajů v České republice, ukazuje, že SPD má koaliční potenciál, že jsme připraveni a kompetentní podílet se na vládnoucích koalicích, jsme na to připraveni i personálně a samozřejmě platí, že SPD chce reálně chce vykonávat politiku reálnými kroky a nechceme být v opozici, jak se o nás stále snaží otírat provládní komentátoři a provládní média. Takže pojďme do toho. Děkuji všem občanům za podporu ve volbách. Jak víte, tak jsme velice uspěli v krajských volbách. Měli jsme zastoupení v 9 krajích, teď jsme zastoupeni v 12 krajích České republiky z celkových 13. Jak jsem říkal, ve 4 krajích se budeme přímo podílet na vládnoucí koalici. No a budeme dál pracovat na tom, aby jsme mohli náš politický program realizovat v celé České republice.